Původně byla hrobka českého krále Karla IV. A jeho rodiny umístěna tady, v prostoru hlavního oltáře katedrály svatého Víta. Císař Rudolf II. To změnil. Královskou hrobku nechal vybudovat v podzemí. Pochází z druhé poloviny 16. století a dal ji zbudovat císař Rudolf II. A kdo je uložen v této hrobce? Především Karel IV. A celá, nebo téměř celá jeho rodina. Všechny jeho manželky, jak je postupně měl, děti, které zemřely v kojeneckém věku, dospělý syn, Štěnco Hřelický a Václav IV. Ten zase tady s manželkou. Z čeho je interiér té královské hrobky zhotoven? Ten interiér je velice zajímavý. Jde o celistvé umělecké dílo skvělého českého architekta Kamila Hroškota. Pokud jde o stěny, ty jsou obloženy českým sklem. A v takovou drobnou mozaiku. Jednotlivé tumby těch panovníků jsou také speciálně navrženy pro tuto místnost. Tři těch, ty královské, ty významné jsou, ty nevýznamnější jsou z bronzu a ostatní jsou z kamene a z leštěného kamene. Výjimkou je rakev Rudolfa II. Ta je zhotovena z cínu. A kdy se sem veřejnost může přijít podívat? Když se objedná u správy Pražského hradu, protože jde o speciální prohlídku, tak má možnost sem do podzemí zestoupit. Královská hrobka v katedrále svatého Víta má i svou nadzemní část, takzvané Kolinovo mauzoleum. Je to vlastně náhrobek císaře Ferdinanda I. a jeho manželky Anny Jagellonské a jeho syna Maximiliána II. Nazývá se Kolinovo mauzoleum podle sochaře Alexandra Kolina.